Odpoledních hodinách zde na letišti leteckého klubu Bořetici budou hasiči chrlit proudy vody. Žádný strach však z ohně. Hořet nebude. Probíhá v těchto prostorách však bude již 8. roční hasičské soutěže v požárním útoku v kategorii žen, mužů a staré gardy. Jsme rádi, že nám vyšlo počasí, tak snad se to nepokazí. A taky bych chtěl teda poděkovat leteckému klubu za to, že nám poskytl letiště. Dále chci přivítat mezi náma pana starostu Bořetic, pana Václava Surmana. Tak dneska jsme v Bořeticích na 8. ročníku soutěže, která je zařazena v okresním poháru. Podle výsledků celkových dnešních bude vybráno 5 sborů, které se zúčastní 22. září na okrese, na soutěži 3 okresů, to znamená Hodonín, Uherské Hradiště a okres Břeclav. Tak letos už máme 8. ročník Bořetické hasičské soutěže. Dneska se nás sešlo 10 mužských týmů a 3 ženské a doufáme, že budou 3 týmy staré gardy. Naše družstvo je nabuzený, za chvilku jdou na útok. Doufám, že se jim to letos povede a udělají náš klubový rekord.